Tak a máme tady velice oblíbený téma. Nájem s makléřem anebo přímo od majitele. Na první dobrou každýho napadne, že je to lepší přece od majitele, ne? Protože neplatí provizi realitnímu makléři. Ale ta situace může vypadat i následovně. Tak sledujte. Majitel bytu se rozhodne pronajímat byt za 18 000 korun. Řekne si, že tu práci nebude přece dělat zdarma a že chce taky odměnu jako realitní makléř. Zároveň si řekne, že aby to působilo dobře, tak rozmělní tu odměnu do nájemného na celý rok. To znamená, že inzerát bude znít: pronajmu byt za 19 500 bez provize. Někdo se možná jako řekne 1500 navíc, to se tam nějak jako zašolichá, ale to je 18 000 korun ročně navíc, což je 90 000 za 5 let. No a teď otázka. Co je správně? Od majitele nebo od makléře? Za mě osobně běžte bydlet tam, kde se vám bude hezky žít a kde vytvoříte krásný a útulný domov. Protože ten domov má rozhodně větší cenu než provize. Na závěr by mě zajímalo, co je pro vás nejdůležitější, když si hledáte nájemní bydlení. Jsou to sousedi, doprava do práce, stav bytu, cena nájemného. Co to je? Napište mi to do komentáře. Jsem zvědavej, co je pro vás nejdůležitější, když si pronajímáte byt. Co má tu největší hodnotu? Pro další obsah mě nezapomeňte sledovat.